řekněme si, že byste byl jistě rád, kdybyste mohl mít určitý vliv na to, kdo bude vaším nástupcem. Vy jste dokonce jmenoval v roce, tuším, před 3 lety, že byste si na tom místě dokázal představit nynějšího předsedu Nejvyššího správního soudu, pana doktora Baxu. Víme asi oba dobře, že takové konstelaci není současný hrad příliš nakloněn. Uvažujete i v těchto kategoriích, když o tom přemýšlíte? Toho výběru budoucího, toho doporučení? Každý, kdo odchází z nějaké vrcholné, nejenom ústavní, ale třeba i manažerské funkce, není lhostejný k tomu, co se dál s tou institucí stane. Takže samozřejmě bych měl veliký zájem, aby ten kredit, který skutečně ústavní soud jak v naší zemi, tak v celé Evropě požívá, aby ten kredit se udržel. Uvidíme, jak to dopadne. Já jsem slyšel vaše slova, že hrad není nakloněn těmto představám, protože moje komunikace s hradem je nulová už řadu let, tak to neumím odhadnout, ale nepochybně asi požádám spolu s předsedy obou nejvyšších soudů v naší zemi o jakési diskuzní sezení s panem prezidentem, nikoli s kancléřem nebo jeho úředníky, protože prezident jmenuje všechny vrcholné justiční činitele v naší zemi. Je to tedy ta prezidentská funkce spojená i s jistou mírou odpovědnosti za fungování spravedlnosti a myslím, že by bylo na místě, abychom mohli vést na toto téma dialog. To neočekáváte, že ta prohlášení o kohortě a tak dále můžou jako zhatit, nebo očekáváte no, profesionální jednání? No, já si myslím, že ty hlavní zájmy pana prezidenta jsou v úplně jiné oblasti. V té oblasti ekonomické, případně čistě politické, sestavování vládních koalic a podobně. Že celá otázka fungování justice a spravedlnosti v naší zemi se mu vůbec nejeví jako pro něj důležitá, což možná právě otevírá prostor pro nějaké úředníky Pražského hradu.